Zdravíčko a vítejte zpátky u českého Let's Play na hru Portal 2. No, takže pokračuju v téhle místnosti, kterou jsem se mi nepodařilo vyřešit v minulém díle. Jinak pokračuju taky v rozbíjení monitorů. No, takže tady jsem měl problém s tímhle, protože mi to ničí portály, takže ničí mi do portály a kostky a všechno ostatní, takže já potřebuju zatím se nějak mi dostat. Tam jsem viděl za rohem cosi, takže tam asi budu muset jít. Tam má nějaká bílá stěna, takže se podíváme. Prozatím uděláme portál sem a sem, aby mě teda neviděli ty turety, které jsou tady. A rychle se podívám, co je tady. No, takže portály mám zničené a můžu zdělat jenom tohle. A no. Tím pádem jsem se dostal za to silové pole a mám víc možností k působení. No, tedy budu potřebovat do kosku. Což asi nebude jenom tak, ale počkat, co dělá vlastně tohle? Tohle otevře dveře, jo? No. tohle bude chvíli trvat. A tohle je taky na něco. Musí být. Svých teda chvíli musím asi se zamyslet trochu. Že tam je kostka, kterou musím dát tam. Jo. Takže tu kostku potřebuji dostat sem. A tady tuhle platformu. Ale jak? Jasně, už to vidím. Tady ten most světelný musím dát sem. A tu kostku. Počkat. Sakra. Dobře, nejdřív tu kostku chytnu nějak. S trochou štěstí se mi podaří dostat takhle. Prostě chytnout. Jo, dobrý, mám ju. Tak, tohle mi pomůže snad. Teď potřebuji do kosku dostat na tady tuhle část. Nějak. No vlastně můžu vzít sebou. Tam nemusím ani házet samostatně. No tím pádem mám kostku, kterou můžu dát na tady to tlačítko, když no, problém je v tom, že tady jsou ty turety, ale by se mi snad mohlo povést jako chodit. Ne. Sakra. Počkej, že já tu kostku mám tam, ale. No. Sakra. Takže když jsem když tam skočím, tak mě to zabije. Mám pocit. Jedině, že bych ho použil jako krytí. To by mohlo možná fungovat. No, můžu zkusit teda. Je trošku nedomyšlený, ale za zkoušku to stojí. Jakž to funguje? Sakra. Ne, musí nějak jinak. A já už možná vím jak. Jo. Když tu kostku nechám tady tím pádem, tak potřebuji se vrátit zpátky. Udělat tam ten most, jakoby zastínit jim výhled a pak jít zpátky za tou kostkou. Ještě počkat. Takže teď co mají zastíněný výhled, ale kostka je tam, a když tam půjdu, tak mi zase sakra. Aha. Blbost. Takhle. To je ono. Jo, to je ono. To musí fungovat. Tím pádem na mě nevidí. Můžu hodit kostku sem.
Tak? Že se nebude hýbat? Jo, a teď už je to jedno, že... Na tu kostku nebudu střílet. Maybe there's a number of ways to solve them, and you're picking all the worst ways. No, that was the solution. Ah, what am I missing? A vážně pochybuji o tom, že tohle mělo víc možností, protože bylo hodně specifické řešení, teda. Trošku náročnější. V konce se to musel přetáhnout do dalšího videa. No, ale dá se to teda. Ty chvíli to teda trvá, musí se člověk zamyslet. Vítli na tom není asi moc dobře, tak technicky. Calibrate wave. I'm going to tape you solving these and then watch 10 at once. Get a more sort of concentrated burst of science. Oh, on a related note, I am going to need you to solve these 10 times as fast. Anyway, just give me a wave, would you, before you solve this one, all right? I don't want to spoil the ending for when I watch it later. No, takže potřebuji zničit další tady monitor. Uvidíme, co to bude. Nějak. Pokud tam něco potřebuji hodit na to, nebo možná bude stačit laser. Uvidíme. To bude... Oj, tak to vypadá zajímavě. Komplikovaně. No. Jednu, když se podívám na svoje možnosti zatím. Co udělá tohle? Chodí sem a nějak vyletím, tak možná. No, uvidíme. Nejlepší je prostě vyzkoušet všechny... Oh, wow. No, to bylo akční. Tohle asi nebude ten... nebude to správné řešení. Může, že tam je východ. Tady je něco si... Schválně. Dá se nějak zničit ta obrazovka. Já vím, že to je zbytečný, ale to prostě ten... Zkusit ten achievement. Oh. To nebude asi ono. No nic, takže zatím teda vyzkouším vyřešit ten test. No. Tohle udělá co? Spustí laser. Posune tohle plošinu dolů, ale potřebuju tlačit. Potřebuju kostku, která je tam. Aha, jasně, už to vidím. Potřebuju se dostat co nejvýš a potom... Hop. A hop. Jo. A je to. Mám kostku a teď mám mnohem víc možností. Oh, wow, wow, no, to jsem nechtěl. Tohle to dokáže zrušit tohle, když tohle ne, to nevím, jestli je něco, co jsem chtěl. Asi ani ne. No. To nebude ono, že zpátky. Děláme to takhle. Děláme ten základní postup. Neboli kostku do správného místa. Což posune jedno z těch platform a... A sakra, tady to pokračuje. A tady další kostka, sakra. A to ještě horší, než jsem myslel. A takže se opravdu potřeboval změnit, no sakra. Se opravdu potřeboval zastavit. Oranžový portál jsem. Jo. Ne. Sak! Tohle je komplikovaný. To teda rozhodně je. Že znova. Musím zasnít ten laser. A... skočit si pro další kostku. Což by mělo jít, jak... No.
zkusíme takhle. Zatím. To je možná šlo. Aj. Takový ten starý způsob. Když budu dávat pozor. Jo, to bude. Nebo ne. Ne, nebude. Nebude? Jo, bude to. Uj. Lehce matoucí pohyb, ale šlo to. Takže mám pocit, že tohle stačí jenom pře... Jakoby... Přené... Jakoby přesměrovat ten laser. Mám pocit, že tímhle by možná i šlo zničit ta obrazovka. Op. Jo. Uvidíme. Já vím, že je to zbytečný, asi, ale... Počkat. Huh. Yo. Yes. All right. Okay. This is getting tiresome. I'm surprised you haven't got something better to do, to be honest. I know I have, but what have you done? You've proven that you can break screens. It's proven. Well done. Actual. Well done. Good. Aren't you little Miss Clever? Little Miss Smashy Smash. To bylo takové řešení, které jsem ani nečekal. To bylo tak náhodně. No. Každopádně jsem dostal laser do správného místa. Asi. Jo. A ty potřebuji dostat tu kostku prostě nahoru. Nebo ne? Ah, sakra. To jsem možná ještě neměl, nemusel. A jo, vlastně správně. Takže vlastně můžu se toho laseru zbavit a... co to je zase? Já ten laser už vlastně nepotřebuju. Asi. Potřebuju zpátky tady ten funel. A tu kostku hodit... nahoru. Na to tlačítko. No teda. Jo, to je ono. No a teď se zase zbavit té kostky. Wow, you just solved it, didn't you? I told you to tell me before. Why are you making this so hard for me? Remember when I told you that he was specifically designed to make bad decisions? Because I think he's decided not to maintain any of the crucial functions required to keep this facility from exploding. Tyjo, no, tak zdá se, že tímhle testováním procházím tak pomalu, že mi to zabírá každá skoro ta místnost 15 minut. No a začíná mi pocit, že to ani... Buď bych měl dělat další části. Nebo bych měl dělat víc části, protože... Was self-destructing, already fixed. Programmed in one last tremor for all time, sir. Two, like one or two more tremors in there, just for fun. Warning, core overheating. My name keep his job, I'm not a monster. Ignore what he's saying, but just keep on testing. Jo. No tak tenhle test nebude jednoduchý a... Mám pocit, že bych možná měl udělat 4 části tím pádem. Tohle nebude asi moc dlouhý, ale... Asi by to byla hrozně dlouhá část, takže... Myslím, že teda ukončím tady. A tenhle test si nechám teda na příště asi. Uděláme set 4 videí. Tenhle týden. No, udělám třeba nějaký pokrok, takže proč ne, že? Takže zatím díky za sledování a... Uvidíme se příště. Tím čau.